Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replay. Dneska se tady společně podíváme na objekt 140. Musím říct, že když jsem si vlastně tenhle ten replay stahoval, že ho půjdu nakomentovat, tak jsem si uvědomil, že už strašně, ale fakt strašně dlouho, vlastně nikdo na streamu ani nikde jsem jako nezaslej, Mikeu, 140 nebo 62 Ačko? To znamená, že už je jako rozhodnuto, jen já o tom nevím, když tak mi to napište do komentáře, jestli 140 nebo 62 Ačko. Tak, máme moc pěkný matchmaking samozřejmě, ale, nice, skvělá rána do tý 120 na Bčko. Pojď, skvělým trčně, bohužel nám teda dokázal jednu jako nasypat, ale my tady samozřejmě v obležení společně tady jako s Leopardem, bohužel teď jsme teda neprobili tu 121, tak jak bychom asi jako očekávali a chtěli, Fred dostává znovu trčí, no my jsme to tam ještě pojistili přes to přední kolečko, takže pohodičkový a samozřejmě díky našemu reloadu další kolečko, takže paráda, Fred se asi jako fokusoval na toho Leoparda, zřejmě jak cítil, že to je samozřejmě snadnější kořist. No, jeho rozhodnutí jet na střed bylo samozřejmě smrtící, takže za mě jako okidoki. Tam někdo byl, jsem viděl, vypadá to tam ta 5Ačko, parádička, tady Kran, takže teď to tam, teda Kran, pardon, Emil, už jsem viděl tu prostě tu zajímavou siluetu, takže jsem ho tam rovnou jako pustil, že to je Kranwagen. Tady jsme velice dobře jako schovaní proti tomu 5Ačku, takže parádička. Tadle si myslím, že určitě jako prošla a myslím, že budeme chtít další ráno, uvidíme, jestli to si jinak, ne, už jsme nesihli, Fred to dokázal slušně zatáhnout, ale on tam stále stojí docela jako hloupě, takže si myslím, že tahle rána by mohla být velice úspěšná a taktéž prostě jako byla. Emilio to zkouší s APZ-kama do věže, nevím ani, jestli nám vůbec viděl kopulku. Hele, kašlem na to, olololololololo, kdo pak se nám tady snaží jako dostat? Vidíme tady 60 TPčko a BKPčko, ale pozor, 60 TPčko jede, kamo, halo, je už vidíte, už voláme pro sebou pomoc, takže trčíno, ne, nepovedlo se trčíno, ani damage se nepovedlo, naštěstí Fred nám to hodil na ten horní plát, úplně jsem viděl, jak se to vrazilo do stratosféry, znova jsme zkusili jako trčíno, Rino, možná z druhé strany tam zkoušel, tady zkoušíme už teďka tu vaničku na 100% jako dotažený, to už nám samozřejmě jako vychází a teď my ho tam potřebujeme udržet na těch pásech, tak aby ho třeba eventuálně mohli narvat z druhé strany, Fred tady vystřelený úplně do někoho jiného, posouvá se, my mu tady dáváme velice zajímavý. Kámo, my ho nemůžeme penetrovat? Čum, docela jako velký problém ho jako penetrovat. Skvěle, tak teď už se jako podařilo. Už by ho někdo ale mohl do toho zadku trošičku jako vyprášit. Tak Fred se posouvá, teď asi už jednu možná ránu dostaneme. Tak za kolik? 700 něco? Fred zatím nestřílí, takže my ještě máme čas na to dotáhnout. Teda vyměnit tam náboj na hita. Freda znovu neprobíjí. A další desítka, která prostě si řekla, že dobije střed, tak mu to úplně jako nevyšlo. Takže fajnový. Ale dost dlouho teda jako trvalo, než vůbec jako fréři pojď tady znova zkusíme samozřejmě proti tomu prasátku hýta 262 samozřejmě úplně jako sympatický, ale je to samozřejmě pené, takže jako proč ne, i tohle berem, fréři se nám trošičku snaží otočit a 315 mu tam posíláme do lehce na uhlovaného boku. Tak pojďme, že bychom zkusili znova tentokrát zálusk zřejmě na tu kopuličku. Tak, zkusí to momentálně i Veka, nebo to bude bez asistence té Veky? No takhle jako, aby to dvě desítky prodali, to prostě jako nechce, že jo? Ale mě na můj vkus, VTčko, možná ještě rychlý hečko, co? Tak, tady zkusíme, do bučku, neprobí to VTčko do boku, ty vole, to snad ne. No i takové ty věci se prostě jako stávají, tak teď už tam jako zase nechceme, protože to VTčko bude mít lepší pozici na to, aby nás samozřejmě jako vykouřil, takže jako to úplně nechcem. Tak tady zkusíme do boku, nice, 274, zatím ty roly do toho prasátka nám úplně jako nepadají, ale aspoň trefujeme a probíjíme, což je samozřejmě jako velice důležitý a podstatný. Je to 5-5, máme tam 4500 damážu, si jeden kivíček, možná teďka si zkusíme troufnout na to 390, ale ještě tam něco možná uvidíme, pojď 390, to zkusíme, nice, skvělejch, 330, uvidíme si, jo, ještě nám, pojď, nice, skvěle ho tady jako sázíme tu 1390, samozřejmě potřebujeme, aby ten light samozřejmě zhybnul co nejrychlejší a dalších 330 do boku té 1390, které se nám tady krásně zastavuje a my krásným dotažením jsme ho poslali do garáže.
Tak, výborná práce, líbí se mi, jak se tady jako koordinujeme do všech světových stran. Chvilku koukneme tam, tamto vysemeníme, koukneme tam, tamto vysemeníme, takže za mě jako parádička. 7,7 a 5700 na účtu a 2 kilíčky. Tak, Veka ta se zatím samozřejmě někam nežene, což se možná ani jako nedivím. Opatrně samozřejmě teďka na to BTčko, protože to se nejspíš bude čumět na 100%. Jdeme to jako zkusit, rychlej pík, uvidíme, jestli se spotnem. A buď to se nepíkli úplně až tak moc, jak by bylo jako zdrávo pro to, aby nám to VTčko, aby nás to VTčko spotlo. No ale druhou stranou, alalalalala, dobrý den, Emilio tady podrbanej, no a ze zádu 267 ho zprovodila ze světa. Tak, tady teda znova přihazujeme samozřejmě rychle na hýta, ale mezi tím už nám ho vyprášila ta 704. Tak, přes 6000, okidoki, no a vypadá to, jak je to strašně jako jednoduchý, jak je to simple, že jo? Úplně jako, kuk sem, kuk tam, a tohle už potřebujem. Tak to je ten kousíček, ale mohli bychom skvělá práce, zanesli 4 báby, Fred nám ještě do toho samozřejmě krásně najíždí, dáváme znova trčíno, no, to znamená, že na 99,9% Fred už samozřejmě nemá opravy, no a co 329, bude to náš, yes, bude to přesně to, co my tady jako potřebujeme, tak Veka, jdeme si teda pro ní, Veka nám nedává damage a přitom jsme se mu tam nastavili ty vole úplně jako, jak ve vitríně, takže jako pohodičkový, tady ještě zkusíme, ne, tady jsme ho krásně přelstili, takže do toho lahodného bučku mu tam jako posíláme, máme furt nějaký hápka, to znamená, že tady můžeme jako vytradovat, dostat to 5 kilo nás asi teďka úplně jako netrápí, takže teď je otázka, co nejvíc si prostě jenom nafarmit, zbylo teda TL7, ta 54, 1390, otázka, kde teda přesně, jestli už se někdo vracel, ale tamhle ta 54, to už nestihneme, protože zajíždí a možná tady jestli zůstala ta TL7, těžko říct, ale určitě to odhalíme. Tak, TL7 vidíme tamhle na nějakých 1000 hápek, to se samozřejmě ještě hodí tady jako do krámu, takže proč by ne. Ta 54, pojď. Výborně, škoda, že to nebylo s tím trečínem, ale on už tady asi v okruhu stejně není nikdo. I kdybychom mu dali to trečíno, kdo by ho mohl samozřejmě nahitovat. Tak, pojď mi. To je samozřejmě neohroženě. Tak, dobrý den, kamaráde, výborně přes to trečí, no a jdeme zase jako tancovat. 54 nás netrefuje, TL7 nestřílí, zatím absolutně nechápu proč, takže dostává další ránu přes to kolečko, takže easy peasy. Tady frér asi zřejmě jako nabíjí, chápu to dobře vlastně, že ta TL7 je zásobník plnohodnotný, to znamená, že má klasicky, musí nabít celý klip. Tak a tady ještě jako krásně zrychlujeme tu 54, která vlastně ve finále až teďka nám dává tu ránu a my ho posíláme do garáže. Možná bychom ještě mohli stihnout ten šestý klíček v podobě té 1305. A kdybychom si zatočili úplně stejně jako s tou 1390, bylo by to velice, velice krásný. Bohužel už nemáme APC, takže jsme nucený, ale ty jsi tady takhle jako skovaný, takže pojď mi. No ale pozor, ty vole, to ještě jako samozřejmě z jeho strany velice jako nepříjemný, 307, pojď, nesmí, krásně, rychlý prstíky na to, aby jsme si opravili ty pásy, protože samozřejmě 1305, 3x390, no, to nás ještě mohlo slušně zabolet, že jo, takže buďme rádi, že nás probil vlastně ze tří jenom jednou, protože tu druhou ránu už bychom nemuseli přežít, takže za mě trošičku štěstíčka, ale k tomu to patří. Frér tam nahitoval přes 11 000 zamážos, 6 kilíčků a musím říct, že na tom středu tam operoval velice, velice fantasticky, ale musíme podopnout, že 121 Bčko a 60 Bčko nebyly úplně ty nejsilnější kusy z jejich týmu. OK, doufám, že jste se u toho pobavili stejně tak jako já. No a budu se na vás ještě se příště u dalšího videa, po případě streamu. Čego.